Střední škola technická a obchodní Dačice nabízí řadu oborů napříč celým spektrem jak průmyslu, tak i služeb. Škola také reaguje na potřebu technických a strojírenských oborů, která na trhu práce vyvstává především v posledních letech. Krajský úřad i naše hlavní vzdělávací partner TRV DAS dává natolik motivující stipendia, že si myslím, že i z finančního hlediska to pro ty žáky velice zajímavé. Žáci mohou studovat jak maturitní, tak i výuční oblasti, nebo je mohou kombinovat. Škála oborů Dačické střední školy je opravdu široká. Mechanik seřizovač, programování CNC strojů, strojírenství, programování v podstatě aplikací ve strojírenství, pak tam máme obor ekonomika a podnikání, zaměřené hlavně na obchod a provoz firem, což si myslím většina škol nenabízí. Potom máme samozřejmě učební obory, a to je truhlář, elektrikář, strojní mechanik, obraběčkovu. V nabídce nechybí ani obor aranžér, anebo novinka, kterou je kadeřník. Samozřejmostí je i denní nebo dálková nástavba pro žáky vyučené v oboru. Střední škola technická a obchodní v Dačicích ve dnech 11. listopadu 2011 a 12. ledna 2012 pro všechny zájemce pořádá Den otevřených dveří.